Jednou z významných novinek z RV3 2016 je úprava, docela zásadní úprava správce z RV3D, kterého najdete zde vlevo. Jsou zde jednotlivě rozdělené vlastně věci týkající se tvaru, modelování, týkající se sestav, týkající se pohledu, že si jednoduše takhle poklepete, zapnete si pohled, věci týkající se zobrazení a zde jsou uživatelské takové věci, kdy se uživatel učí nebo začíná a může postupně volit jednotlivé úrovně. Co se týká tady těchto věcí, proč nebo co tady konkrétně přibylo, tak jsou to vlastně tady ty čtverečky s tím zatažítkem, kde vy si to jednoduše takhle můžete zamaskovat, odmaskovat nebo skrýt, zobrazit, nebo tady přes pravé tlačítko vynechat vše, opět odmaskovat vše. A se s tím různě takhle rychle pracovat. Rozhodně rychleji než doposud. A to o dost. A další možností je jednoduše takhle vypínací funkce. Tady se podíváme k tomuhle držátku. Já to zapnu. Tak tady ta funkce má vliv vlastně tady i na tohle, protože zas následuje za tom zrcadlení. Takže tady u tohohle se můžu podívat, čím vlastně tady to vysunutí, jaké má závislosti. Takže to vysunutí má závislost s rovinou, na které bylo vytvořeno, potom vlastně s rovinou, na které bylo vytvořeno a na které byla vytvořena ta skica. Tady vidím skica, ze které vlastně to vysunutí vychází. Potom věci, které už souvisí s tím vysunutím, ale to vysunutí je řídí, a to jsou například tady ta rotace a zrcadlení. Takže na tomhle je to závislé a tohle to potom řídí. Takže když si schovám tady tohle vysunutí, to znamená, že nebudu mít tady zrcadlení a rotaci. Přesně tak. Tak potom výrazy zde zůstaly. Možnost těch výrazů je zase taková, že pravým tlačítkem třeba dáte proměnou, dáte A, výraz se rovná 1. Další možností je, že tady pravým tlačítkem můžete zvolit podmíněné potlačení, kde si vy vyberete třeba nějaké funkce. Zvolme si to vysunutí a tu rotaci. Tady vybereme se závislostí. Potom zde dáme například ten výraz A rovná se 1. Kde to dáme použít a OK. Čili, když A bude 1, tak to tady nebude. Ať už vysunu to, tak zrcadleno. Ale když A dáme 0, tak a dáme aktualizovat, tak se nám díl zase změnil. Takže můžeme to podměšně takhle měnit. A ty podmínky tady u tohohle je takový malinký rovná se, vždycky u té funkce, takže takhle to poznáte, co na co má vliv. Další možností toho manažera v ZV3D je v sestavě, nebo jsou v sestavě. A to například, když si zvolíte sestavu, kde už máme tady ten držák náš, tak my můžeme jednoduše takhle poklipáním vlastně vypínat si části, které nechceme v té sestavě. Jo, ať už jsou to lišty, ať už jsou to dveře, ať už je to cokoliv. Takže zase nemusíme dlouze to zamaskovávat, odmaskovávat. Potom, co se týká toho zarovnání, vždycky, když něco vypnete, tak ono se to vysvítí. Jo, takže vidíte, co s čím souviselo, najednou ta součástka tam není, tak se takhle barevně vysvítí. Pokud máme od nějakých dílů konfigurace, můžeme jednotlivě, když na ten díl takhle ukážeme, vlevo se nám vysvítí a můžeme jednotlivě si takhle pravým tlačítkem na to kliknout a zvolit konfigurace. Volíme si konfiguraci, díl se nám změní, to stejné můžeme vlastně udělat i s tím druhým dílem. Takže takhle jednoduše měnit a zamaskovávat, odmaskovávat věci lze v ZV3 2016. Thank you.